Zdarek Svíňa. Ten Míša z Daddy's Garage. Dneska jsme si půjčili DS4 a jdeme ji projet na Stirlingu. Základní info, než teda vyjedeme. Ano, víš co, rovnou vyjedeme. Jdeme na to. Dáme si teda D a tak. Má to hrát display, prvně co mě jako úplně, oh bože, vadí. Někdo to má ráda, ale mě to trošku vadí. Je to teda 1,5 litr, je to diesel, čtyřválcový, má to 96 kW. No a je to předokolka. No a tak teďka to hlavně projedem, protože já tady nejsem o to, abych si pamatovala údaje, ale já bych tady jezdila v tom. Tak toho trošku protáhneme ty válce, co? Zlobit se to umít, jo. Ale ten head-up display mě fakt sere, jako. On mi doslova prostě ukazuje, kam mám jet, jo. Na okruhu. Teďka jsme jeli zatím ještě jako pianko. Má to teda dost režimu, já jsem teďka dala sport, ale jinak ještě máme tady normální komfort, eko. Tady ještě máme dále písek, bláto, sníh, to je všechno. Ale jako to jsem ještě třeba neviděla v autech, které testujeme, protože my většinou testujeme teda sportovní vozy, že by tady byl sníh, písek a bláto. Tak dáme si tam teda sport režim. Tak to zkusíme. Cítím, že se naklání hodně i ten zadek, takže nic, co bych neočekávala, jako je to úplně v pořádku, ale prostě není to samozřejmě na auto jako na zábavu, ale jinak je to fajn, jinak mě to tady s tímto baví, co jako teda jde to vidět prostě, že to je fakt, je třeba to vydržet v těch otáčkách, ta převodovka není úplně vyladěna tak jako sportovně. Pořád mi to tady podřazuje jako špatnou, jo. A nechce se to potom rozjet z těch zatáček v tom režimu sport. Ale jo. Ale i tak se to dá, no. Takže dneska jsme si vyzkoušeli nové DS-ko, čtyřku. Projeli jsme se to teďka ve sportovním režimu. Co se týče jízdních vlastností, prostě autíčko se naklání hodně. Je hodně nedotáčivé, ale to jsou všechna auta z fabriky, takže nic, co by bylo nějaký velký problém. Když chce někdo něco takového hodně neobvyklého, což DS-ko je, dost neobvyklé, tak si myslím, že tady s tímto se netrefí člověk úplně vedle. Stojí to necelých 1,2 milionů, takže záleží. No a to je asi všechno, takže čau, zase příště. Yeah.